Posaď ho na tu 30. Tak. Nahořej se, hořej, ať ti dostane nohy na 30. No, a Ale pojďte ho někdo. Já natáčím. Ať je ta 30 myčku, dej ho ven. Jo, Hans! Jako jeden z nejlepších mechaniků, který ho tady známe. No. Jsme ztratili klíče prostě. Takže tady máš obálku a nějak si poraď. No. Tak šup. To ten proslov, jak jsi si připravoval? Vykopni v okno, ne? A víš co, ale dej šmudlo. Ty dělej rozbal, to už ti bolí ramena z Nikoli. Jo, to neumím moc. Přezro! Ale, přezro! Jako na Praze zápas, jdeš. Ale podlouve tu nejka. Přezro! Teď je strašný a ví, jak nám to Ondříku, jako minulý týden. Honzo! Oni mají slavíně hrozný bordel. Honzo! Já furkám si mi poděl pasát, ty vole. Honzo! Ale když ten provázek natáhneš a dáš ho vodorovně, tak to vytáhneš taky. No nic, pojďte si dát pivo. Hele! No, Jdi projdu. Jeloši. Nepotřebujeme smyčku. A když ti tam má? A nepotřebujeme, když ho natáhne takhle vodorovně, jak to vytáhnu. Ty to nějak znáš, člověče. Je favorita. Já taky. Ale vlastem. Abych ti, navigace je tady, novej garden. Otevřo, já to chci vidět do srdce, otevřo. Ne, tam ne, tady. Ještě, patrovej. Nechal to, jak si to otevře, musí vidět, já. Zkusí ti. Ne. Navigace nemá Počkej, já jdu natočit. Je tam nový olejový filtr. Odsol ho. Tady ještě ho zkus, ale musíš si najít pilík, prosím tebe. Odsol ho. Tam ti nápovědu stříbrnej. Ještě To nějaký do Karlína. Airbag. Ale já si to tu nechám stávit, no jde policajti dneska blblej, jo? Co kecáš? Základní výbavy vozidla, jo. Ano, správně. Dobře, ty veře. Půjdeme sekretariat. Najdi si klíč nosí. A kde máš provázek? Dělej. Základní výbava! Je to modrý, prosím tě, obsluhu je modrá. Aby si to hlavně nebyli, to No, hele, tam je všechno, To je lékárna. nebyli to, ten tady jste nahoře. Nebo To si dále jelačíkovačí. Jo, jasně. Koule, vole. Já to vidím. Nelej si teda těch odstříků, tohle otec ne. Ty myslíš, jak to patří? Kolečka, vole, jiných kolová. No. Potom. Dělej, napisujeme. No, to bych A neženiruj se, to je to o tebe, co jsi Next! Já bych tu první risku tady ze strany. Mám dokola. Ne.
To je jakový balení takový, to si hodí a čus. Já bych to nechal ty takový nástroje, vole. Ne, neustále. Já to vidím. Já taky chci zaujímat tenistku. Takhle už si Karol už určitě neměl. No neměl, no. Postřeh to tady, jo. Autoservír. Já to vidím, Autoservír, jo, po kajmu. Po kajmu. Dobrou chuť vám přeje Slávek Hlaváček. V pohodě. Jo, že tam máš to spolujete zadu. Tady máš spolu ještě. Vidím za to moc, děkuju. To se bude hodit. To nám vrátíš, to je jenom pro foťáky tady. Dobrý, no, ale teď se rozeberte, jo. Kdyby se náhodou vyboural, vole, tak aby věděli, co ti mají nepíchnout do žil, vole. No. Ideální známku doma. Děkuju, bude se to hodit tohle, jo. Já jsem to Honzo, jde do pičko, jde mi taky napít, ne? Tak, to lékáru máš takovou 5. Ty to nepiješ?